Tak jo, máme tady konečně další FNCS drop z věcí zdarma, tentokrát to bude tady ten unikátní FNCS backbling, který pak už nikdy pravděpodobně získat nepůjde, možná koupit v shopu, ale to taky jenom na omezenou dobu, protože vždycky FNCS věci jsou unikátní, stejně jako bude třeba ten FNCS Jonesy. No a jak ho získat, stačí sledovat od 25.2.23.30 do 27.2.030 minut nějakého člověka, který má dropy na Twitchi. Jak poznáte, že má někdo dropy, tak stačí, když půjdete do jeho chatu a tam se vám bude ukazovat, že má dropy. Mělo by to být teďkon i u mě na Twitchi, twitch.tv/varmylp. No ale ještě předtím si musíte propojit svůj Epic Games účet se svým Twitch účtem. No a to uděláte tak, že se přihlásíte na Twitch, přihlásíte se na epicgames.com, tady si kliknete na account, pak si dáte apps and accounts, tady si dáte accounts, no a tady máte Twitch a tady si kliknete na connect, potvrdíte to, no a pak už to máte propojený, sledujete půl hodiny. Tady se vám bude načítat odměna v procentech a pak až budete mít ten backbling načtený, tak si dáte vyzvednout odměnu. Pozor, musíte to udělat do toho 27.2. do 0.30, no a pak vám ta odměna přistane na váš účet. Občas se stane, že vám to nepřistane, ale to pak stačí napsat na support a máte ji tam. Doufám, že vám tady to pomohlo, bylo to jenom takový rychlý návod, většina z vás už to zná, takže spíš takový připomenutí. No a samozřejmě budu rád za každý palec nahoru, odběr zvonec a samozřejmě sats varmy OP ve Fortnite shopu, ať pro vás můžu dělat každý den takovýhle videjka, návody a hlavně streamy. Díky moc všem a vyzvedněte drop.